Vývoj vědy, jak vlastně se probíhá ten proces poznávání skutečnosti, jak vlastně se rozvíjí ta věda. No, existují tři nejzákladnější modely. Ten první předpokládá, že teda to poznání kontinuálně narůstá, že toho víme čím dál víc a víc o těch jevech, o podstatě těch jevů, a čím dál více, tak nějak blížíme tomu dokonalému poznání té skutečnosti. Je to hlavně, předpokládá se, že to přibližování a to zlepšování, zpřesňování je daný tím, že ty poznatky umožňují získávání dalších poznatků. Jo? Že tím se to zefektivňuje a proto se to taky vlastně zrychluje ten proces poznávání skutečnosti. Druhý model, ten je v něčem podobný, ten říká, že ano, že zase to kontinuální narůstání poznatků a že se to čím dál zpřesňuje a zrychluje a tak dále. Ale tohleto zlepšování, zpřesňování není daný tím, že by poznatky přinášely další poznatky, ale že je to dáno rozvojem techniky, že zlepšená technika umožňuje vyrobit ještě lepší techniku a to vyrobit ještě lepší techniku a tak dále. Jo, že prostě to, když máme lepší počítač, tak vymyslíme nebo zkonstruujeme ještě lepší počítač a podle něj pomocí něho zkonstruujeme ještě lepší počítač. No a tím pádem se s tím ta věda veze, protože ty počítače se dají využít nejen pro výrobu dalších lepších počítačů, ale taky třeba k analyzování tady těch dotazníků, co jste mě odevzdali. Třetí model je diskontinuální vývoj vědy. Tam se předpokládá, že teda se rostou poznatky, rostou, rozvíjí se, zpřesňuje se model, a najednou se zjistí, že všechno bylo špatně a že ten model místo, aby teda už jsme se dostali k tomu dokonalému, tak musíme zahodit a začínáme zase od základu a jedeme dál. A pak se ukáže, že ten model byl zase špatně, zahodíme to a začneme rozvíjet jiný model. Takže takováhle diskontinuálita. No, na první pohled, když se podíváme takhle, když si přečteme nějaký úvody k nějakým učebnici, tak se zdá, že teda platný bude některý z těch prvních dvou modelů. Už diskontinuálitu tam nevidím. V polovině minulého století ovšem přišel Thomas Samuel Kuhn s tím, že když se podíváme pořádně do dobových pramenů, opravdu metodama historie, když se historický vědy se podíváme na vývoj těch jednotlivých oborů, tak ve skutečnosti pravdě odpovídá, nebo skutečnosti odpovídá ten diskontinuální model. Že vlastně ve vědě opravdu se bádalo, a když už si všichni mysleli, že už to brzo jako bude všechno jasný v nějaký té oblasti, tak se ukázalo, že všechno je jinak a muselo se začít budovat od začátku. On přišel s tím, že ze svojí teorií vědeckých revolucí. Kuhn se narodil 1922, zemřel 96, to tam možná dokonce i je. A rozlišil, že ve vědě můžeme, rozlišit takový tři období, které se tam neustále střídají. Normální věda, kdy teda dochází k rozvíjení stávajících teorií, zpřesňování, poznávání důsledků a aplikace těch teorií do dalších a dalších oblastí a na další a další jevy. Tohle je pěkný, to všechno vypadá, že to teda tak bude do nekonečna, ale pak nastává fáze takzvané krizové vědy. Tam se ukazuje, že narůstá nějaký pnutí. Tam, tím jak se nahromadili spousta poznatků, tak se ukázalo, že část z nich do té teorie tak moc nezapadá.
jo? Že to nějak je divný, je to s tím vlastně v rozporu a nevíme, proč to tak je a je to zvláštní. Jak na to reagují vědci? No, nejlepší je jako nejčastější obrana, to použiju takzvaný Okamovo koště. Máme Okamovu břitvu, tak Okamovo koště, to nevymyslel teda Okam, ale to si z toho dělal srandu Sydney Brenner uši. To je koště, kterým prostě zameteme to nepohodlný pod koberec. No. A když je tam na tom koberci velká boule, tak se tváříme, že o ní nevíme. Že jsme si ji vlastně nevšimli. To je jedna z možností. A druhá možnost, prostě my ten model zesložitujeme. Jo, zavedeme nějaký další, ten model za začátku byl jednoduchý, ale od nás spoustu a spoustu různých výjimek, aby do toho pasovaly nějaký ty další fakta, které se nám nepodařilo zamíst pod ten koberec. Takže na začátku hezký model se stává čím dál ošklivější a ošklivější, protože je složitější a složitější a to si lidi uvědomují, že jak jsem vám říkal, složitý model vám může popsat jakýkoliv chování. Takový model se nám nevyčí. Takže krizová věda je tam tadyhle takový nějaký pnutí, jednak s tím, že těch boulí pod kobercem je nějak moc, a jednak z toho, že ten model je ošklivý, protože je moc složitý. No a pak nastává období revoluce, kdy ta stará teorie se najednou, na kterou přísahali ty generace vědců předtím, se prohlásí za chybnou a začne se rozvíjet teorie jiná, nová. Tohle je popis té vědy. Kuhn byl původně historik vědy, ten jeho přínos jako přesahuje tu historii vědy. Nejenže si všim tyhle netriviální skutečnosti, to, že ta věda vlastně skoro každá jde v takovýhle cykle, ale on i zřejmě popsal, co je důvodem tadyhle toho, že se může být tak dlouho rozvíjená ta chybná teorie. Ono to totiž, a má to vůbec dosah vlastně i na obecnou teorii metodologie vědy. Popper přišel s tím, že žádnou teorii nemůžeme dokázat, ale že ji můžeme vyvrátit. A Kuhn přišel s tím prostě na základě pozorování, že vědeckou teorii vlastně nemůžeme ani vyvrátit. Protože vždycky, když se najdou fakta, které jsou s dostatečně dlouhou uznávanou teorií a dostatečně složitou teorií, která má dostatek zastánců, když se najdou fakta, které jsou s ní v rozporu, tak buď k těm datům nepřihlížíme, a nebo modifikujeme ten náš model tak, aby tam ty data zapadla, vážíme se, že je to pořád ta samá teorie. Jo? My ji rozvíjíme takzvaně, jo? Ale ve skutečnosti jako roubujeme na ní něco, co tam původně jako nepatřilo. Takže prostřednictvím faktů, které jsou v rozporu s teorií, nelze teorii falzifikovat. Dej jim dělat jenom ošklivější. Dostatečně propracovaná teorie se dá téměř vždy přizpůsobit, zesložitit, aby pojmula jakákoliv experimentální fakta. No a co teda považuje Kuhn za ten důvod, proč jako je možný tak dlouho rozvíjet nějakou nepravdivou teorii? No, on se vnímá, že za to můžou paradigma. Co je to existence paradigma? To jsou vlastně nevyslovené předpoklady platnosti dané hypotézy. A nejenže nevyslovený, ale nereflektovaný. Nikdo si neuvědomí z těch vědců, že aby ta teorie platila,
musí zároveň platit ještě tady to. Většinou to bere jako samozřejmost, že tohle to platí, tenhle ten, tahle věc. Jo. Ale ona platit nemusí. Jo. Paradigma nikdo netestuje. To je něco, s čím každý počítá, vůbec o tom neví, že ta teorie má nějaký takový, má v sobě obsahuje nějaký takovýhle paradigma. Jo, takže třeba geostředný model vesmíru, tak ten vycházel z toho, že když vidíme nějaký předmět, že se pohybuje, třeba slunce, že mění polohu na, na tom, na obloze, tak je jasný přece, že se pohybuje. Jo, to je přirozený, co, tam není co zamišlet. No jo, ale tam to nemusí, tohle paradigma není, nemusí být pravdivý. Jo, protože to taky může být tak, že se pohybujeme my vůči tomu předmětu. A on taky bude měnit polohu. A tohle to teprve, když si někdo uvědomil, tak vlastně mohl zahodit ten geostředný model a ten heliocentrický model sluneční soustavy. Takže teprve, když odhalíme toho paradigma, tak můžeme překonat hranice toho původního modelu a vytvořit nějakou, nějakou teorii novou. Takže pak dojde k tomu, že teda se vymění pohled na tu sluneční soustavu, nebo zjistíme, že teda hoření asi nebude souviset s flogistem. Jak se tomu říká? Flogisto? No, s flogistonem to může být jinak. Že etér asi není. Tak dále. Jakým způsobem vyhraje nová teorie nad tou starou? No rozhodně to není tak, že by byla přesnější. V danou chvíli, když se jako objeví, se někdo vymyslí tu novou teorii, tak zpravidla je méně přesná než ta původní. Protože spousta dat, které jako, jsou už v literatuře, tak jsou třeba v rozporu s tou teorií. Jo? Protože nikdo tam rozpor předtím neviděl, tak je neověřoval. Můžou být třeba chybný. Takže teprve časem, když se zjistí, že tohle tam nepasuje, takže ty a ty a ty pozorování je potřeba ověřit, jestli náhodou něco špatně, tak se pak zjistí, že třeba ta nová je i přesnější. Ale v době, kdy teda mezi sebou zápolejí ty dvě teorie, tak ta nová málo kdy je přesnější. Dokonce málo kdy vysvětluje tolik jevů jako ta stará. Protože ta stará strašně moc let se rozvíjela a pracovala na tom spousta lidí a tohle je něco novýho, to ještě není domyšlení do všech důsledků. Takže ten důvod, proč vyhraje ta nová teorie na tou starou, je někde jinde. Ona je totiž hezčí. Ona je jednodušší. Student se jí snáz naučí, tak co by si dřel do hlavy ty tlustý bychle prostě a rovnice, co popisuje, to je prostě, to se mu nechce, tak si vyme tu jednodušší teorii. A ten mechanismus, jak vyhraje ta jednodušší nová teorie nad tou složitou, no to není, že by ty staří vědci se chytli takhle plácli do čela a řekli, ježiš, já to celý život dělal blbě, to mě mělo napadnout, no tak teď už je to jasný, já budu prostě tamhle rozvíjet Mitchellovu chemiosmotickou teorii vzniku a syntézy ATP, a vykašlu se na to, za co jsem teda myslel, že dostanu Nobelovu cenu, že tam je nějaký vysoko energický meziprodukt. To budu dál rozvíjet Mitchellovu to. Ne, takhle to nejde. To prostě už to nezvládne téměř nikdo. Ve skutečnosti je to tak, že prostě ty starý musí nejdřív umřít nebo odejít do důchodu. A ty mladí už pak budou dál rozvíjet celkem automaticky novou teorii, s kterou kdysi začal
jo? Ale že by ten zastánce té staré teorie se přeorientoval na tu novou, je malá pravděpodobnost. Může se to stát, a to jsou výjimky. Takže ten důvod, proč je ta, proč zvítězí ta nová teorie na tou starou, je to, že je hezčí, protože je jednodušší, elegantní, nebyla dostatečně dlouho rozvíjena, zesložitována. A ten mechanismus je přirozená generační obnova. Tak a jakým takhle ještě nastává čtvrtá fáze po té úspěšné revoluci, a to je přepisování učebnic. Přepíšou se historické úvody těch učebnic a úplně se zamaskuje to, že předtím tady byla nějaká teorie, která to vysvětlovala úplně jinak. Jo. Teď, když se podíváte třeba do učebnice imunologie na MHC antigeny, tak tam zpětně, já nevím, až do jaký vzdálenosti, vidíte, jak se rozvíjela postupně, zpřesňovala ta teorie, jak ty MHC antigeny transportují ty proteiny na povrch, že původně teda nějaký poznatky, které to nasvědčovaly, ale teprve potom někdo to dal takhle dohromady a zpřesnil, předpověděl to a to prokázal tam ten a ten. Až nakonec dneska máme teorii, která krásně vysvětluje, proč je tady MHC restrikce, proč takový kvanta té vůně, takový procento té vůně dokážou rozpoznat kterýkoliv MHC antigen, vážou se na kterýkoliv MHC antigen. To je jasný, ten MHC antigen je sice malá molekula, ale každá z nich těch molekul prezentuje jiný peptid, tak není divu, že vždycky se najde témníka, která ten peptid. Prostě krásně to zapadá. Vůbec nikdo neví, nebo z toho historického úvodu a z toho, jak je napsaná ta učebnice nebo review o tom, se nikdo nedozví, že ještě na konci 80. let vycházela učebnice nebo monografie o MHC antigenech, takhle pustá bychle formát A4, kde si z téhletý teorie dělali leda srandu, že teda nějaký mladý přišli s takovýmhle nesmyslem. Každý přece ví, že na té vůdce je jeden receptor pro MHC antigen a druhý pro ten cizorevej antigen a teprve, když ta té vůdka má oba ty receptory jako rozpoznávají ten svůj ligand, tak teprve potom ona dostane ten aktivační signál a jak je to důmyslný a jak to vlastně jako zařídí, že třeba není možná, že není možná, že se nemůže šířit rakovina jako přenášet infekčně z jednoho na druhý, protože tam prostě ten jeden receptor by byl jiný, prostě krásně to, akorát, že to byl naprosto nesmysl. A spoustu jevů, který se vědělo, že jsou, tak se nedali vysvětlit tímhle mechanismem. Ale to nikomu nevadilo. Jo, byl to model, který mu všichni věřili a dneska po něm neštěkne ani pes, protože se přepsaly učebnice a dneska každý ví, že MHC antigeny jsou ty dopravníky, který dopravují na povrch buňky proteiny, které vznikají rozštípáním, peptidy, které vznikají rozštípáním proteinů uvnitř té buňky. Buňky, které jsou tam syntetizované, ty jsou dopravované na povrch MHC antigeny první třídy, anebo ty, které se tam dostaly z vnějšku, ty jsou dopravované na povrch pomocí antigenů MHC antigenů druhý třídy. Krásně všechno to do sebe zapadá. Zajímavý na tom je, a je to typický, že ta revoluce se dá rozpoznat jenom ve zpětném pohledu a musíte mít dostatečně velký odstup od toho, od té události. Jo? Protože ono, ten přechod je tak pomalej plynulej, že ty lidi, kteří to žijou, si to ani neuvědomují, že dochází k vědecké revoluci. A taky obvykle za to není ani ta Nobelova cena.
ten Mitchell za tu chemiosmotickou ji dostal. Ale ten člověk, který objevil Lanza Vecchia, myslím, že se jmenuje Švýcar, tak ten, který objevil první, popsal tenhle ten model, tak ačkoliv teda má Hirschův index dneska asi tak 100, tak stejně ještě jako na Nobelovu cenu nebyl navržený a přitom to byl ten největší objev v imunologii. Prostě tam padlo úplně zásadní paradigma, byla to největší revoluce, ke které imunologii došlo. A ty lidi o tom nevědí. Imunologové o tom ještě pořád nevědí. To prostě opravdu bude muset přijít až historik vědy, který řekne, no ale podívejte se, do té doby studium MHC antigenu bylo úplně špatně. Studovali úplně nesmyslný model. Takže ty revoluce velmi často jako přicházejí takhle neviditelně, že ty, kteří to žijou, si to ani nepoznají. Věda je zařízená na to, aby mohla fungovat v prostředí, kde teda se dlouho rozvíjí něco nesprávného a pak teda najednou Bůh a začne se rozvíjet něco jiného. Ten prostředek, jak v tomhletom přežít, úspěšně produkovat užitečné výsledky, jsou právě ty černé skříňky, o kterých jsme si povídali. Protože změna paradigmatů je v podstatě výměna obsahu některé černé skříňky. Pro ty obory nad je to opravdu jenom výměna obsahu nějaký černé skříňky a on mě moc nezajímá, co v té černé skříňce bylo. Takže každý ten obor má ten svůj arzenál černých skříněk, bádá si, jak s pomocí nich těchto černých skříněk vysvětlit ty jevy, s kterými se setkává. A když se mu díky revoluci opatroní vymění obsah některých těchto černých skříňky, tak to většinou, ne vždycky, ale většinou to ty jeho modely vlastně zas tak moc neovlivní. Někdy jo, někdy tím, když se obmění obsah nějaký té černé skřínky, tak se ukáže, že ta černá skřínka má ještě nějaký jiný výstupy a vstupy, než se původně předpokládalo. A může to ovlivnit i ten obor nad tím. Proto je taky docela dobrý sledovat nejen to, co se děje ve vašem, přímo ve vašem oboru, ale podívat se i co se děje třeba o patroníč. Jestli se tam nevyměnil obsah nějaký černý skřínky a jestli by to nemohlo ovlivnit ty jevy, které studujete. Jestli by to nemohlo vysvětlit něco, co se neúspěšně do té doby se snažil vy nebo někdo, vaši kolegové, vysvětlovat pomocí těch černých skřínek, tak jak jsme je chápali předtím. A nebo se podívá o patrovejš, jestli to, že jestli třeba nějaký objev v tom vašem oboru by nemohl pomoct vysvětlit něco, co se děje, jako nějaký jevy, který studuje nějaká věda o tu úroveň zase nad váma, který to, co vy studujete, bere jako černý stříh. Takže je dobrý občas si přečíst, prolistovat třeba Nature Science, nebo aspoň si přečíst vesmír. Kouknout se i na ty ostatní obory, nesledovat úzce jenom ten svůj vlastní obor. Tak, co říct na závěr? Férez, co? Kumulace poznání má diskontinuální charakter, příčinou dlouhodobého přežívání chybných teorií je existence paradigma, o které se většina z nich opírá. Stará teorie padne, když se objeví nová, jednodušší, elegantnější. Nikoliv, že by se prokázalo, že ta stará je špatná. Prostě najde se jiná, jednodušší, elegantnější než čí. Tak, 10 minut přestávku.